Přátelé, já vím, je neděle. V neděli se nedělá. Blá, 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 blá. Zapomeňte úplně na všechno, co jsem vám o neděli říkal, protože tahle ta neděle je speciální. O půlnoci byla spuštěna nová internetová televize MALL.TV a já se s váma musím rozloučit. Je to hrozně brzí, byli jste pro mě fakt jako rodina, hlavně vy, který jste mi psali ty hrustý komentáře. Já bych to hrozně chtěl dělat dál, ale já už prostě nemám žádný volný čas. Já se budu koukat prostě jenom na MALL.TV. Asi byste chtěli slyšet nějakou radu na závěr? Prostě se dívejte, protože MALL.TV je fakt jako skvělé. A možná se ještě někdy uvidíme. Čau.